Miloslav Švandrlí Žárlivec Byla to velká láska již od školních lavic. Mojmír Zahálka a Vendulka Špelinová si padli do oka již v patnácti letech. Vodili se za ruce a šeptali si hlouposti, které naštěstí nikdo nezveřejňoval. Ale jejich štěstí bylo nesmírné. Ani Romeo s Julií na tom nebyli tak dobře. Trvalo to čtyři roky. Pak odešel Mojmír na vojnu až na druhý konec republiky. Neměl vendulku na očích a o té se začalo ve vesnici leda co šeptat. A nešlo o pouhé zlovolné pomluvy. Kamarádi psali Mojmírovi, že se vendulka schází s Rudolfem Peškem, velice pohledným maládencem. Vojin zahálka se zhroutil a místo, aby odejel na místo činu, pokusil se o sebevraždu způsobil si středně vážné zranění a posléze odešel do civilu. Vendulka ho přijala nad očekávání vřele. Tvrdila, že se stala terčem pomluv a s Rudolfem Peškem se sotva pozdravila na ulici. Mojmír jí to sice nevěřil, ale protože dívku miloval, nedokázal se s ní rozejít. Naopak, za několik měsíců se Mojmír Zahálka s Vendulkou Špelinovou vzali nejen na radnici, ale i v kostele. Moc jim to slušelo. Jen při cestě domů Mojmírovi neušlo, že na chodníku postává Rudolf Pešek a potměšile se usmívá. Nic víc nebylo třeba. Mojmír propadl žárlivosti a ačkoliv se jí snažil tlumit, cloumala jim nemilosrdně. Novomanžel tušil, že mezi Vendulkou a Rudolfem je cosi, co se může stát zárodkem velké katastrofy. Tu nesměl a nemohl připustit, tím spíše, že se nedělo nic znepokojujícího. Vendulka se projevovala jako vzorná novomanželka a Rudolf se držel hodně zpátky. Navíc začal chodit se servírkou Kamilou. Tím ale nemohl Mojmíra obelstít. Tušil, že jde o dočasný klid, po kterém může nastat bouře. Jen kdyby se ti dva dostali k sobě, napadlo ho. A kdo ví, jestli o to neusilují? Možná, že po sobě touží a já jim překážím. Jenomže já neustoupím. Budu Vendulku střežit jako oko v hlavě a nikdy ji neumožním, aby se s Rudolfem někde o samotě sešla budu své manželské štěstí hlídat ve dne v noci. To také svědomitě plnil. Stále měl svou krásnou choť na očích a věděl o každém jejím kroku. Hlavně když nezamířila do míst, kde se mohli vyskytovat v Pešek. Ten si sice hleděl spíše své servírky, ale Mojmíra nemohl ošálit. Ten dobře věděl, jak se věci mají doopravdy. Nesmí se nikdy sejít, umiňoval si, a rozpoutat skryté vášně. Pak už bych nic nezmohl a mé štěstí by bylo napadrť. Připadal si jako hlídací pes, ale dařilo se mu. Úspěch se zdál jednoznačný. Ale pak došlo k tomu velikému neštěstí, o kterém jste možná četli v novinách. Ani televize si ho nenechala ujít. Ale kdo to mohl tušit? Začalo to zajímavým návrhem předsedy výboru Červeného kříže, který usiloval o to, aby dobročinnost v obci stále vzrůstala. Zejména chtěl rozhojnit počty dárců krve. Proto zorganizoval autobusový zájezd do moravského krasu. Sliboval si hojnou účast a také to, že se občané kolem aktivit Červeného kříže více semknou. Vypadalo to na naprostý úspěch. Zájemců bylo dost a zaplnit velký autobus nebyl žádný problém. Zájezdu se zúčastnil i Mojmír s Vendulkou a Rudolf se servírkou Kamilou. Seděli v bezpečné vzdálenosti od sebe. Mojmír nebyl nervóznější než kdykoliv jindy. Své ženě se láskyplně věnoval a případného soka měl stále na očích. V autobusu se nemůže nic stát, uvažoval. A vendulku si ohlídám i během zájezdu. Snad se ten mizera o nic nepokusí. Rudolf zřejmě ani na nějaký konflikt nepomýšlel. Jako by počítal s Kamilou na celý život. Stále jí držel kolem ramen a tu a tam ji i políbil. Párek vypadal zamilovaně. Na to ti neskočím, říkal si v duchu Mojmír. Já tě vidím až do žaludku. Hraješ tady divadlo, laškuješ s Kamilou, ale myslíš přitom na vendulku. Toužíš po ní a rád bys mi ji vyrval. Vůbec se na ní nedíváš jen proto, abys mě zmátl. Jenomže já jsem ve střehu. Nikdy nepřipustím, aby svůj plán uskutečnil. S vendulkou se nikdy o samotě nesejdeš leda přes mou mrtvou. Takové bylo jeho pevné rozhodnutí, které by nikdy ani za nic nezměnil. Autobus ujížděl k moravským hranicím, výletníci se bavili, nebo si dokonce prospěvovali a zdálo se, že je vše v nejlepším pořádku. Až do chvíle, kdy vozidlo vělo na nechráněný vlakový přejezd. To ostatní jste si mohli přečíst v novinách a bylo to tam vylíčeno dost barvitě. I televize si na tom smlsla a to na všech kanálech. Proto není třeba se vracet k detailům a znovu tři trány, které možná přeboleli. Celkem bylo šest mrtvých a mezi nimi dva mladí lidé. Vendulka Špelinová a Rudolf Pešek. Také Mojmír byl pořádně potlučen a zotovoval se z četných zlomenin. Nikdy se neuzdravil úplně a dodnes chodí o francouzských holích. To ale není ta nejhorší újma, která ho potkala. Teprve nyní se jeho žárlivost rozvinula do obludných rozměrů. Často pláče a zoufale skřípe zuby. Konečně dosáhli svého, zuří, a vymkli se mi z ruky. Bránil jsem jim v tom, aby se spolu sešli, a teď se jim to podařilo. Unikli mi a jsou z dosahu mé moci. Ocitli se tam, kde je nemohu sledovat. Mohou se odávat své hříšné náklonosti a na mne nemusí brát ohled. Nejsem pro ně nebezpečný. Dost možná, že se mi vysmívají. Také k tomu mají dobrý důvod. Jsem ubohý opuštěný mrzák který tu zůstal jenom omylem. Ale to se dá napravit. Mojmír se rozhodl, zamířil k řece a zastavil se nad splavem. Chvíli váhal, ale pak pokročil k vodě. Už není proč rozmýšlet. V posledním okamžiku ho ale kdo si zadržel. Nebyl to anděl strážný, ale pohledná servírka Kamila.